Дунай. Ты нас все равно не заставишь, Вей. Ты заставишь по 80-летию. On tě chytne, vole, pradelí těma vrtulema, vole. Ukaž tvůj výraz. Ukaž, jaký máš výraz. Nelabe, ne? Já se bojím, že to chce vycouvat, takhle tady se otočit a zpátky. Ale zase se tam kouří. Je ten... Čuráš? To už se pálí. Budeš mít záběr, kamaráde. už ti to jde. Oba dva, viď? Jirko, máš záběr, vole. Ber ho. Co ten druhej? Chceš ho vzít? Chceš ho vzít ten druhej? Vem mu ten, podrž mu ten druhý prud, nebo mu to vymotá. No nemáš záběr. Já se bojím, že se zlomu ten prud. Pojďte si kus. Jirko, ty vole, ten bere, viď? Ty vole, máš něco tím, vole. Chyť cívku, ne? No, chyť cívku. No, nech to urvat. Tak to nebylo dobrý teda, to musíš házet ty vole. Jo, to musíš házet, ty vole, to musíš házet. Já si tady pojedu s takovýhle málo děma, ty vole. Ty vole, pojedu s takovýhle tělesem. Tady vysadí a jede tu tady, ty vole. Se mi tady nelíbí. Je to tu hezky. Takovýhle krávou jsem se tady jede, jo. Ten člověk těžko se vytočil. Ale dobrý záběr. Krásný záběr.